Já jsem Kuba Tesař a budu tady dneska mluvit o Enterprise blockchainu. Bude to trošku jiný pohled, než toho, co bylo přede mnou, nebo co tady vidět ve zbytku té konference. Zaměřím se spíš na ten význam blockchainu pro biznis a vlastně to, co pak biznis může donést zpátky blockchainu. A nebudu se úplně tak zabývat kryptem, to je pro mě taková spekulace, ale spíš tou technologií a využití v biznisu jako takovém. Náš pohled jako organizace, nebo spíš můj, je takový, že ten public blockchain se stane opravdu settlement layer nebo transformation layer pro business. Co se týče mě, abyste věděli, kdo tady dneska mluví, já jsem v consultingu už přes 9-10 let, z toho 6-5 let se věnuju biznisovým inovacím a blockchain je součástí té disrupce ze světa technologií, která ten business ovlivňuje. Nejsem vývojář, takže to, o čem tady budu mluvit, tak nebudu umět do detailu vysvětlit, nicméně umím to snad dohromady propojit. Já jsem si tady chystal nějaký mentý, který asi nepoužijem, protože ten signál tady úplně nefunguje. Moc nás tu stejně není, takže nějaká anketka asi nemá cenu. Takže poznávání vás nechám, stejně nám trošku času ukradl předcházející řečník. A jelikož jsem z consultingu, tak disclaimer samozřejmě, to, co tady budu prezentovat, jsou moje názory, nereprezentuju tady celý EY, i když naše názory jsou stejný, to vám můžu prozradit. Jaká je budoucnost blockchainu a vlastně té adopce biznisu? Aby jsme mohli tady na to trošku začít odpovídat, tak se musíme podívat do minulosti. Můžeme začít někdy v roce 2009, kdy začal Bitcoin, můžeme začít nebo zahrnout do toho rok 2013, kdy začal Ethereum. A vlastně od té doby, já nevím, jestli to je čitelné, jsme si prošli zhruba nějakýma 4 vlnama té adopce. Každá byla větší než ta předchozí a je tady vidět ta složená roční míra růstu. Zjednodušeně to, co se stalo v tom daném roce, tak ta adopce je obrovská. Tržní kapitalizace, co se týče kryptosvěta, vystřelila úplně nahoru. I když jsme v nějaký fázi, zimní fázi krypta, tak přesto je ten zájem na sociálních sítích pořád taky roste. Máme tu nové projekty, DeFi projekty, NFT projekty, projekty kolem těchto technologií. A ty taky rostou. A zároveň tím, jak roste ten zájem na sociálních sítích, tak investoři si to nenechají ujít a investujou do těch projektů. Takže co můžu já za sebe konstatovat na základě tady těch 4 vln, tak blockchain tady bude, blockchain s náma zůstane a měli bychom s ním počítat. Abych vám to trošku přiblížil, kde jsme teď, tak použiju příměru k internetu. Když si vezmeme počty uživatelů, které máme aktivních na blockchainu, tak když to srovnáme s internetem, tak jsme někde v roce 96. Pamatujete si někdo ten rok? Já moc ne, ale můžu vám říct, že to je rok, kdy ten internet začal nabírat grády. Když si vezmete tištěný tisk, tak newspapery začaly kopírovat to, co vytvářeli v reálném světě a začaly to dávat na stránky. To děláme v podstatě teď taky s tím, co si zkoušíme na blockchainu. Začaly vznikat první intranety ve firmách. To samé se stalo s privátními blockchainy. Ani ty úplně nechytly trakci a jsme tady s tím veřejným internetem, který je přístupný všem. Stejně tak věřím, že public blockchain bude ta budoucnost, u kterého zůstaneme. No a co je taky zajímavé, taky stejně jako s internetem nebo čímkoliv jiným, tak vždycky ta adopce začíná u koncových uživatelů, protože sice ty rizika pro ně jsou veliká, ale vždycky zodpovídají sami za sebe, takže když jim dáte disclaimer, jako já jsem dal na začátku, tak to riziko přijmou, ani si to nepřečtou. A vždycky dělají tu adopci první. Jsou ti, kteří jdou na ten západ první a prokopávají ten zájem na sociálních sítích, potom se na to nabalují ty finance, ty projekty a takhle vzniká ta vlna toho zájmu. A takhle se dostáváme k té technologii a k adopci v tom biznisu, který teprve přináší tu velkou změnu do toho celého ekosystému. Takže neberte mi za slovo, jsme teď zhruba v roce 96. Co se týkalo internetu, tak ta velká změna, kterou přinesla a čeho si všichni vlastně slibovali velkou změnu, tak je e-commerce. Ten je postavený na internetu, to nejde oddělit.
teď jsme někde v tom období růstu, no, vezmu trošku jiný příměr, když si vezmeme, že blockchain může být příměr k tomu e-commerce, tak teď, když si vezmeme tu naši kryptozimu, která proběhla, tak bychom mohli říct, že jsme někdy tady za tím prvním píkem, což je někdy podzim 2001, vybouchla bublina kolem dotcom bubble, smazalo to peak to bottom, 75% trhu v dnešních penězích, to můžou být třeba 3, abych nekecal, biliony dolarů, to je spousta nul. A když si vezmete kryptozimu, kterou zažíváme teďka, tak může to být procentně mnohem víc, co se tady stalo, 80% dole od píku, nicméně bylo to jenom 430 miliard dolarů, potažmo 250 v DeFi. Co to znamená pro nás? To, co se stalo v roce 2000, ten sešup byl mnohem větší než celý náš industry, který je teďka. Což je docela zajímavé. A co se dělo předtím, než to vybouchlo, tak všichni industry specialisti, všichni prognostici, tak jsou skvělí v tom, aby říkali, co se bude dít. A jsme skvělí v tom předpovědět, kam se chceme dostat, ale jsme strašní v tom předpovídat, kdy se tam dostaneme. To je někdy na začátku v 99. tak všichni předpovídali, že ten e-commerce se bude nabalovat a v roce 2005 tak budeme mít tržní kapitalizaci nebo tržby zhruba 200 miliard dolarů. Tam jsme se dostali teď po 20 letech a co jsme se z toho naučili je, tak, že nemůžeme očekávat, že takhle velký industry, jako byl e-commerce, předpokládám, že to samé bude kolem blockchainu, tak že poroste 100% každý rok. Takže když to vezmeme, zprůměrujeme všechny ty roky, které vedly od toho roku 99 až do dnes, tak zhruba po 20 letech průměrného růstu 19%, tak se dostaneme tam, kde jsme čekali, že už budeme dávno. Takže můžeme očekávat, že když přistoupíme na to, že blockchain tady zůstane, tak budeme mít před sebou 10, 15, 20 let 15 až 25% růstu a máme se na co těšit. Tady vyskakují security. To zkusím schovat, ať mě to neruší. A tu realitu. Proč to trvá tak dlouho? Musíme si uvědomit, že to není jenom o té samotné technologii, která už je docela vyspělá, ale je to o tom všem, co musíte překonat mimo to. Když zase začnu u toho e-commerce, webové stránky kolem toho přelomu tisíciletí, tak spousta ze společností neměla webové stránky. Já vím, že to dělají občas studenti na koleně, na střední škole třeba u nás. Když si vezmete ty velké společnosti, ty to neměly vůbec, kdo by prozrazoval, co mají v katalogovém listu konkurenci. Neměli fotky svých produktů. Kdo z nás by to chtěl kupovat, když to nemá fotku, že jo? Šifrování. Asi úplně se vám nebude chtít platit kreditní kartou, když nevíte, jestli vám ji někdo neokopíruje. Dodavatelský řetězec před pár lety ještě nemyslitelný, aby vám někdo doručil balíček až domů. V té době to nejmenší, co vám mohlo přijít domů, byla paleta. Asi si nebudete kupovat boty po paletách. A přístup k internetu až do roku 2007 polovina Američanů neměla širokopásmový internet, neměla tu rychlost, aby se vůbec dostala na ten internet, aby si ty fotky vůbec načetla. Takže to jsou ty překážky, které nikdo neočekával a proto ten růst je nějaký, když tam ta trakce je. Když to vezmu to, kde jsme teďka, tak já jsem tady hodil nějaké 4 věci, které si myslím, že jsou důležité pro to, aby jsme překonali. Když vezmu tu tokenizaci, tak už spousta firm přistoupila na to, že tokenizace je něco, čím by se měli zabývat, můžete tokenizovat. A teď nemluvím o NFTčkách, to je za mě jenom technický pojem, spousta lidí si pod tím představí obrázky, já si pod tím představím barel ropy nebo kilo soli. Takže když přistoupíme na tu tokenizaci, která se posunuje, tak můžeme tokenizovat zásoby. Když ty zásoby máme tokenizované, tak si proti ně můžeme vzít půjčku DeFi. To je super. Potřebujeme překonat problém důvěrnosti. O tom budu ještě mluvit hodně později, ale by default všechno, co je na public blockchainu, tak je nějakým způsobem dohledatelné. Vidíte, co proti čemu, odkud kam, v kolik hodin, kterého dne. Takže o tom se ještě pobavíme. Bezpečnost. Spousta lidí tady zmiňovalo audit smart kontraktů. Já dělám ve společnosti, která se zabývá auditem obecně a můžu vám říct, že nic jako audit smart kontraktu neexistuje. Můžete ho zrevidovat, můžete
podle nejlepšího svědomí, vědomí si to projít a říct, co to bude dělat. Můžete si ho nasimulovat, ale to je tak všechno. Musíte zkusit všechny edge casey, ne vždycky na ně přijdete, takže když někdo dává na internet, pardon, že jejich smart contract je auditovaný, tak je to takový trošku bullshit. Nicméně můžete si s tím hrát a zkoušet si to, i my to děláme. Digitální peněženky. To je takový bottleneck pro nás všechny. Asi, jestli si hrajete skriptem, tak asi víte, jak je to složitý nakládat s peněženkou. A jak jsem říkal, my jsme jenom uživatelé, ale vemte si ty společnosti, které v těch peněženkách potom můžou mít ty miliardy uložené a tady to je pro ně opravdu riziko jak blázen. Já jsem sliboval, že zodpovím i tady tu otázku, co brání těm organizacím v adopci. A můžu začít tím, že když už jsme se bavili o tokenizaci, tak v podstatě všechno, co už je digitalizované, tak je ideální kandidát k tomu, aby jsme to i tokenizovali a můžeme to hodit na ten blockchain. Můžeme použít existující standardy. Máme SWIFT, který nám pomáhá posílat peněžní tokeny a můžeme posílat platby. Můžeme vzít tenhle standard, dát ho na blockchain, využít tu infrastrukturu, můžeme vzít EDI, Electronic Data Interchange, což je zase standard pro převod tokenů, který reprezentují různé hmotné nebo nehmotné asety, takže třeba tu ropu, zlato. A vlastně, co nám ten blockchain povolí, tak efektivní nám tu rekonciliaci na těch dvou stranách, které spolu obchodují. Když se máme velký dodavatelský řetězce, tak bohužel tady to není úplně tak jednoduchý pro SWIFT, EDI mezi sebou, takže všechny společnosti vidí jenom na toho jednoho dodavatele, který stojí před nima, ale když se vezmeme, co je ten dodavatelský řetězec, tak už nikdo nevidí toho dodavatele, co je před ním a co je před ním a co je před ním. A s tímhle nám právě blockchain může dost pomoct. Ještě možná jeden příměr, mě baví příměry a člověk si to pak líp představí, tak v 50. 60. letech nejobdivovanější továrnou nebo firmou v Americe, tak mohl být Ford a jeho River Rouge továrna. Doslova tam na jedné straně prali do té továrny dřevo, kaučuk, koks a na druhé straně z té továrny vypadávaly auta. To už se teď nedělá, teď jsou ty dodavatelské řetězce, kdy až na konci máte tu jednu továrnu, která to skládá dohromady a máte dodavatele, který jim tam dodávají už hotové komponenty, které se dají tokenizovat. Takže když si vezmete Foxconn v Shenzhenu, tak tam opravdu ty čipy dávají dohromady už jenom z nějakých součástek a zase je to ten posun. Takže jestli něco, tak si odneste to, že biznisový ekosystém a firmy se mění a s tím by se měla měnit i ta technologie. My jsme v roce 2017, a blockchain existuje už asi 8 let, tak v roce 2017 tak jsme udělali tady ty 4 predikce. A u konzultantů to má tu výhodu, když uděláte za rok 100 000 slajdů a různých predikcí, tak se s něčím trefit musíte. Takže tady to je zrovna jedna, se kterou si myslím, že jsme se fakt nesekli. My jsme se v podstatě rozhodli říct, co jsou ty zásadní transformace pro to, aby jsme mohli použít blockchain v tom biznisovém prostředí. Co se musí stát, co se musí transformovat. Když uzavíráte mezi dvěma firmama nějaký smluvní vztah, nebo potom si posíláte ty asety, tak se to notarizuje všechno, někdo to musí podepsat. No a právě k tomu slouží ta tokenizace a tam si myslím, že už jsme se docela posunuli. Další naše predikce byla, že firmy nebudou chtít platit v kryptu. Tam je to docela jednoduchý, protože ty firmy patří do nějaké jurisdikce, takže někde musí platit daně, musí platit dodavatele, musí platit zaměstnance a nebudou chtít za své peníze kupovat krypto, který je volatilní, pak ho zase přetransformovat zpátky, aby zaplatili daně, mezi tím se jim to pohne. Takže biznisový ekosystém pojede maximálně na něčem jako stablecoiny. Separátní integrovaný to přeskočím, to si nechám nakonec, to je docela třečinka. A když řeknu ještě to privátní, veřejný, tak je to přesně to s tím intranetem. Všichni začínají kvůli tomu, že je tam velký riziko, tak všichni začínají s tím, že si chtějí postavit privátní blockchain. Jenže to je spíš taková horší databáze, takže neexistuje žádný reálný blockchain privátní, který by měl nějakou velkou trakci mezi uživatelema nebo mezi firmama. A je to něco, čemu se fakt vyhnul a když už, tak na public blockchain a
necpěte tam úplně všechno, začněte zlehka, zkoušejte si to na nějakých use casech. A když se vrátím k tomu separátně integrovaný, tak to je víceméně otázka regulace. Krypto nebude existovat, nebo blockchain nebude existovat ve vákuu separovaný od toho reálného světa. On musí být integrovaný nějakým způsobem do toho, jak žijeme už teď, aby se dál využívat. K čemu je potřeba ta regulace? A tam je ten problém, tohle bude asi trvat nejdýl, ta transformace, teď je to hodně v novinách, že jo? A každý regulátor na to má jiný pohled. Je tam spousta pohledů, který se liší, čert se v tom má vyznat, ale není potřeba stahovat kalhoty, broty ještě daleko, ne ke všemu potřebujete tu regulatoriku. To, co řeší ta regulatorika, jak se víceméně v téhle době zabývá jenom finančníma asetama, financema obecně, výměnou hodnoty, a ve většině případů to ani nepotřebujete. Vy můžete díky tokenizaci tokenizovat ty zásoby ve skladu, můžete hodit do DeFi, tam už je to napováženo. Můžete automatizovat kontrakty mezi dvěma smluvníma stranama, takže jedna strana pošle druhý tokeny, který představují zlatý cihly, a proti tomu se jim vrátí tokeny, který znamenají cash, nebo to může být, když zmíním tu administraci smluv, tak jsme dělali projekt pro Microsoft, EY bylo dodavatelem Microsoftu tady té technologie, což o něčem už svědčí. My jsme jim pomáhali na platformě Xbox zautomatizovat všechny smluvní vztahy. Je tam přes 5000 smluv, které jsou různě mezi sebou provázané. Na jedné straně přijde uživatel Xboxu, chce si koupit hru, zaplatí, a ty peníze musí protýct celým tím řetězcem až k tomu vývojáři, který ji na druhé straně dodává. No a tady toho trvalo třeba 45 dní, než se to celý manuálně zprocesovalo. Což možná můžu zmínit, nějaká studie naše říká, že díky tomu, že máte tady ten manuální overhead všeho, co se musí rekonciliovat v těch koncových bodech a máte kolem toho ty back office, tak jedna transakce stojí $100, což dává trošku jiný pohled na tu cenu transakce na blockchainu. A když se vrátím k tomu Xboxu, tak my jsme tady to celý hodili na blockchain, a co se stalo? Z 45 dnů tady těch manuálních rekonciliací, tak jsme se dostali na 4 minuty. To je třeba minus 99% v čase. Každý konzultant by vám řekl, že je to docela dobrý. Co se stalo? Total cost of ownership s tou implementací, tak se snížilo o 40%. A všech tady těch 25 000 transakcí denně, tak se vyřizuje automaticky, takže tam nemáte žádný problém s tím, že někdo někam poslal něco, co neměl. Transparentnost ve veřejném sektoru, může to být jednoduchý jako zprávy. Máme tady fake news, jsme v Itálii dodávali projekt jejich tiskový kanceláři a v podstatě jsme jim pomohli na web dát ověřování těch zpráv, které oni publikují, takže kdokoliv může jít, zmáčknout tlačítko, se skrejpujete stránku, ověří se to podle zdroje a řekne vám to, jestli je to fake news nebo upravený. K tomu je potřebujete regulaci. Takže tady to jsou za mě ty use casey, které dávají smysl teďka prozkoumávat, protože vás nezdržuje žádný regulátor a můžete si to v podstatě dělat v pohodlí svých partnerských institucí nebo jenom pro sebe a svý zákazníky. Když zmíním zákazníky, tak pro brand Perony, tak jsme taky pomáhali trackování vlastně od spole těch toho barley až vlastně do lahve, do jednotlivých batchů, takže když v Itálii si koupíte Perony, tak tam máte QR kód, tam můžete se podívat, odkud to je, co se s tím dělo. A můžete tam dávat jenom informace, které chcete, samozřejmě ne všechny. Ale abych neutíkal, tak mimo ty 4 transformace, které jsme předpověděli v tom roce 2017, tak se ukázalo, že je tam jedna další, která musí proběhnout. To je ta důvěrnost, kterou jsem zmiňoval. My máme teďka různý tooly na anonymitu, ale pro firmy to není to, co chtějí. Oni chtějí skrýt to, co dělají před svojí konkurencí, ale s regulátorem musí být za dobře, takže oni potřebují důvěrnost, privacy, ne anonymitu jako takovou. My jsme k tomu přistoupili tak, že jsme si řekli, potřebujete vlastně dva přístupy k té důvěrnosti. Potřebujete důvěrnost pro ty aktiva, která mezi sebou vyměňujete, takže když máte ty dvě strany, jedna má věci nebo items, druhá má peníze a chtějí si to vyměnit, tak vy potřebujete tokenizovat a skrýt ty jednotlivé tokeny, ty aktiva. A pak potřebujete,
že ty strany mezi sebou uzavírají nějaký smlouvy, tak tu smlouvu potřebujete taky schovat, protože když jste v Tesku, tak víte, že Procter & Gamble tam dodává nějaký šampon, ale rozhodně nevíte za kolik a jaký mají slevy a množstevní další klauzule. A tohle nechcete ukázat snad ani svojí mámě, na tož konkurenci. Takže potřebujete schovat to, co vyměňujete mezi sebou, a potřebujete schovat ty podmínky, za jakých to mezi sebou vyměňujete. A hlavně to chcete dělat na tom public blockchainu, protože to je to, co vám dodává tu neutrální vrstvu, na který můžete obchodovat, nikdo vás neodřízne, nikdo vám to nesebere, nikdo vám tam nic nezmění. No a když jsme si tady to uvědomili, tak jsme přišli tady s tím přístupem, kterýmu se už těch 6-8 let věnujeme, a nechtěli jsme být jenom ti, co se vezou na té vlně, ale máme ve firmě přes 20 Centers of Excellence, který mají přes 500 lidí, kryptografů, matematiku, všeho možného, a ti pomáhají právě s tou důvěryhodností. A všechny ty patenty, co máme, už jich je snad přes 60, tak jsou volně dostupný. Jestli jste někdo vývojář nebo firma, která na tom chce stavět, na té důvěryhodnosti, tak github.com/EYBlockchain a ty následující nástroje, které tady jsou, tak můžete využívat, budovat s nima, můžete si s nima dělat v podstatě, co chcete, tam žádný ownership z naší strany není. A vlastně šli jsme tím směrem, že každá společnost má ve svém jádru nějaký ERPčko, něco, kde mají ty svoje finance, ty asety, nebo CRMko, kde mají svoje zákazníky, a my jenom stavíme API, který sype ty věci na blockchain a pomáhá jim s tou privacy. Nightfall, to je první řešení, které máme, to je právě pro to, aby jsme schovali ty tokeny. Takže máme Layer 2 na Polygonu, bude to i na Ethereum, ale Polygon je levnější v tuhle chvíli. Takže jsme vytvořili ten první use case na Polygonu, přičemž vy můžete vzít odkudkoliv ty svoje asety, tokenizovat je a poslat je do Nightfallu. A tam už je chytristika, můžete si s nima dělat, co chcete, nikdo neuvidí, co tam děláte. Co je asi potřeba udělat, tak jak jsem zmiňoval, nechcete anonymitu. S tímhle byste měli kompletní anonymitu. My vyžadujeme to, abyste měli nějaký certifikát, používáme nějaký X.509. V podstatě to definuje, že jste nějaká organizace a kdo jste. No a třeba pro uživatele, tak tam je to trošku jiný. Ti třeba hledají i tu anonymitu, takže jenom geniální graf zase pro konzultanty, jo, 2:2. Když jste na Ethereum běžně, tak máte nějakou pseudoanonymitu, dokud se někde neodkopete s nějakým NFTčkem nebo INS, tak nikdo neví, kdo jste, ale vědí, protože je to veřejný, tak s kým, co, kdy, jak. Když si vezmete NFTčko, ukážete ho kamarádovi, tak vás najde. To už je identifikovaný a pak je všechno veřejný, tak už nic neschováte. Pak máte nástroje, které byly v novinách, jako třeba Tornado Cash, Aztec a další, a ty vám umožňují jak ty privátní transakce, tak anonymitu. Tam je to tenký led, ale budíš, tam my nejsme, my jsme nahoře. Všechno, co děláte, tak je privátní a jste identifikovaní vůči těm parties, takže tam není žádný problém. Jenom pro představu, tady to řešení vzniklo v roce 2017. V roce 2018 jsme ho poprvé ukázali na DevCon Praha. Jedna transakce biznisová stála $100, byla rozhozená mezi dvě blockchainové transakce. Od té doby jsme se posunuli, někdy v roce 2021, tak jsme udělali ZK Rollup pro privacy, který je optimistic. To znamená, že ty transakce se dají scalovat, dostali jsme se k hodně levným transakcím. A v roce 2023, což je teď, tak jsme se dostali na nějakých $0.005 na Polygonu a $0.3 za transakci na Ethereum, přičemž zvládáme nějakých 250 až 300 milionů transakcí. A naše roadmapa je na příští rok na 4 miliardy transakcí. Proč to zmiňuji? To je ten důvod, proč blockchain potřebuje společnosti. Když zmiňuji ty 4 miliardy transakcí, tak to je víceméně tolik, kolik farmaceutický průmysl udělá za den transakcí. Takže když tam budete chtít dostat farma, tak potřebujete tady tu scalability. Automotiv může být něco mezi 3 až 5 miliardama. A s naší současnou kapacitou tak dokážeme dostat na blockchain větší
větší supply chain s těma 300 až 400 milionama transakcí za den. A to, co vidíte tady, tak to je ten důvod, proč blockchain potřebuje firmy. Tohle je graf víceméně měsíčních úhrnných transakcí na těchto všech blockchainech, od Ethereum po Arbitrum, Optimism, Solanu, všechno možný. Měsíčně tam je něco kolem miliardy transakcí. Když tam dostanete tady ty hlavní industries, tak hned jste na 40 miliardách transakcí denně, což je úplně jiný scale. A všechno to potřebujete pod naprostou privacy, protože jinak tam nepůjdou. Všechno to musí být na tom public blockchainu, což v našem případě Ethereum ekosystém. Takže právě proto, čím víc transakcí tam máte, tím bezpečnější je, protože tím víc můžete těm lidem, kteří stakeují a chrání ten blockchain, dát těch incentivů a tím víc to přitáhne dalších investic, dalších use caseů a firmy na to můžou tvořit. Takže to byl Nightfall. Ta druhá část toho privacy, nebo ten Nightfall, který řešil tu privacy těch tokenů, tohle je privacy, kterou řešíme na těch kontraktech. Takže vy vezmete biznisový kontrakt, sepíšete ho v Solidity standardně, což je pro Ethereum standardní programovací jazyk, hodíte to do compileru a my vám z toho uděláme black box. Říkám my, ale zase je to všechno dostupné zadarmo na našem GitHubu, takže si s tím dělejte, co chcete. A v podstatě je to něco, čemu se říká Zero Knowledge Circuit. A v podstatě nikdo neuvidí, jakou logiku tam máte. Takže když se dohodnete třeba tady s Danem, že za 1000 odebraných konzultací vám dá 10% slevu, tak to nikdo nebude vědět. No a pak Starfall, to je náš poslední výtvor a ten je vlastně postavený na tom, že tyhle dvě věci dává dohromady, Nightfall a Starfall, a můžete tvořit takovýhle krásný věci, jako je třeba cirkulární ekonomika, kde opravdu všechno od těch jednotlivých surovin, který pak dáváte dohromady v produkt, do jednotlivých bečí, můžete je transportovat, můžete je skládat do skladu, můžete je prodávat, pak je můžete i trackovat při vlastně použití, rozbití a zase je rozpadnout na jednotlivé prvky a buď to je zahodit, zrecyklovat, cokoliv. Takže kdokoliv, kdo má rád sustainabilitu nebo potřebuje být ESG compliant, tak by měl teďka tleskat a rvát mi ruce. Co je ta krása, tak opravdu všechno, co už je digitalizováno teďka, tak to můžete tokenizovat, hodit to na blockchain a vlastně všechno, co vám sedí tady třeba ve skladu, nebo tady ve skladu, nebo co vám sedí na dvorku ve vašem osobním vrtu na ropu, tak můžete stokenizovat, hodit to do něčeho, jako je AV nebo Uniswap, vyměnit za něco jiného a můžete si s těma asetama hrát, jak chcete. Takže může to být další zdroj financí, nemusíte chodit za dalšíma investorama. Krásně s tím můžete trackovat emise. S naším řešením tak dokážete na úrovni těch jednotlivých produktů trackovat, kolik to stálo, kolik to vyprodukovalo oxidu uhličitého. Můžete si to offsetovat přímo verifikovanýma karbonovýma povolenkama. Takže můžete spát úplně v klidu. No a tady tím bych skončil. Tohle je nějaká naše vize. My věříme, že, jak jsem zmiňoval to ERPčko pro ty průmyslníky typu Ford, tak co pro ně udělalo ERPčko v jedné továrně, tak my věříme, že blockchain udělá to samé pro obrovské ekosystémy typu farma, typu cokoliv jiného, ty supply chainy. A já jsem, nevím, jestli jsem to sliboval v tom titulku té přednášky, ale sliboval jsem, že trošku řeknu tu vizi do budoucna, tak mimo to, že můžeme čekat nějaký asi stabilní růst v tom dlouhodobém horizontu, tak když si připodobníme zase blockchain třeba k public cloudu a připustíme, že v roce 2006, když přišlo AWS, jako Amazon a začal dělat public cloud a postavili tu infrastrukturu dost maturitní na to, aby jsme ji mohli začít používat, tak v tu dobu začaly tikat hodiny a po 11 letech jsme měli industrii, který zapříčinil to, že víc než 50% nových biznisových aplikací bylo publikováno na public cloudu.
Takže když se tady teď všichni shodneme, že dneškem 2023 začíná tady ta Green Line světýlko pro blockchain a že máme všechno potřebné pro to, aby jsme mohli začít spát tady ty obchodní transakce, kontrakty a všechno možné do blockchainu, tak za 11 let bychom mohli být ve stavu, kdy víc než polovina obchodních transakcí bude probíhat na blockchainu. Což nemusí být úplně tak daleko. Ale zase jsme teď v téhle době, kdy my, uživatelé koncoví, protože nemáme takový rizika s tím spjatý, tak my jsme ti pionýři, kteří jsou vepředu a tím bych asi skončil. Jediný co, tak pokud by vás zajímalo cokoliv z těch našich platform, služeb, co děláme, tak mě kontaktujte, já budu jenom rád. Najděte si mě na LinkedInu, já tam občas dávám nějaký zajímavý články. To, co je vpravo, tak to se stane 15. června, což je příští týden. Máme naše technologické fórum, jestli jste představitel nějaké organizace nebo zajímavého startupu, rádi vás tam uvidíme, klidně se přihlašte. A děkuji moc za pozornost a jestli máte nějaké otázky, tak tady pořád jsem a jinak budu rád někam na kafe. Díky za super prezentaci. Já dělám ve Škodovce. Stalo se nám to, že samozřejmě manažeři se nachytřili. Jo. A samozřejmě nám vnucují privátní blockchain, že by možná bylo to řešení, co dělat. Existuje vůbec někde na světě nějaký success s privátním blockchainem? Nějaký, jedinej, jo. Jak jsem říkal, ve velkém měřítku to rozhodně nefunguje. Můžete si to zkoušet, nebo takhle. Privátní blockchain tak může být dobrý začátek na to si to zkoušet, ve chvíli, kdy to stavíte už tak, že to pak můžete jenom překlopit na ten public blockchain. Nicméně za mě je ideální začít už na tom publiku, třeba s něčím, co jsem tady ukazoval, vzít si tu confidentialitu a zkoušet si tam jenom nějaký omezený funkcionality. To, co jsme dělali třeba pro ten Microsoft, tak bylo z nějakého důvodu, a už je to starší case, už to jsou třeba 3 roky, tak jsme to dělali na private blockchainu, protože ještě nebyla ta technologie hotová a teď to překlápíme na ten public, ale kdybych se měl rozhodovat teď, tak už to je dostupný, takže bych začal v omezeném měřítku, ale na public blockchainu. Takže teoreticky to vlastně může být jenom takový jako maturity step, jako od někať někam. Je to tak, záleží, jak si vydefinujete ten case, nicméně je pak jednodušší budovat dál na tom public blockchainu, než udělat čáru a říct, teď to přehodíme a začneme v podstatě znova, ne vždycky to může být jednoduchý a známe, jak fungují velké firmy. Ale díky moc za prezentaci. Já jsem celou dobu měl připravenou otázku, jak řešíte to soukromí na public blockchainu, a ty jsi mě to pak na konci odpověděl, tak já jsem rychle vymýšlel jinou otázku. Ale když řešíte supply chain, tak musíte řešit problém spojení s tím reálným světem. Ty zmiňoval z barel ropy, kilo soli a takovéto věci. Jak dostáváte, jak děláte takové ty věci, jako jedinečná identifikace toho konkrétního produktu a napojení toho na blockchain, změny těchto věcí a změny třeba, já nevím, u automotivu, jo, že ty věci se různě jako spojují, že tam jsou drobné věci, které se spojují ve větší věci, já neznám automotiv. Jo, vlastně jak řešíte spojení s tím reálným světem a jak to překlápíte na blockchain? Jasně. Měl jsem tam disclaimer, že nejsem developer, takže úplně na to nedokážu do detailu odpovědět, ale ještě, že máme ty disclaimery. Ale je to opravdu o té tokenizaci a říct, co, proč chci tokenizovat, jaké informace jsou pro mě důležité a pak se s tím dá vyhrát. Takže víceméně nejvíc té práce, co my řešíme, tak je ten interface, ty APIčka mezi ERPčkem typu SAP nebo Microsoft Dynamics, kde už to nějakým způsobem kategorizovaný je, do toho blockchainu a jakým způsobem, co tam vůbec publikovat. Takže my vycházíme většinou z toho, co ta firma už má, co potřebuje, jakým způsobem s tím pracuje a ve finále vlastně pro tu společnost se nic nemění, jim se to tam potom objevuje tak, jak jsou zvyklí v tom systému, v jakém jsou zvyklí, akorát vlastně nemusí řešit ty rekonciliace, ten back office a všechny ty srandy okolo. Takže když ta firma má identifikovaný barel ropy QR kódem, a má to tak v ERP, tak vy vezmete vlastně tuto informaci a překlápíte ho na blockchain.
Pochopil jsem to dobře? Obecně by se dalo říct, že ano. Jasně. OK, děkuju. Ještě nějaká otázka? Jestli ne, tak já moc děkuju. Jak říkám, budu rád, když se mě najdete, když přijdete na konferenci, dozvíte se něco určitě o AI a dalších věcech, takže díky moc. A ještě v úterý budu na REC 3, takže kdyby vás někoho zajímalo něco víc blíž k regulatorice, což taky není moje parketa, tak vás tam rád uvidím a napište. Díky moc.